Dámy a pánové, tuhle hru jsme dneska odpoledne rozjeli a musím říct, že je to příjemný. Máme 15 piv, na tenhle level potřebujeme 18 piv, hned vám to vysvětlím. Dneska už jsem to hrál 2 hodiny, už myslím, že to trošku umím. I don't think so. Hej, teď jak, ochu, muscle memory, jsem je úplně... OK. Co to je, tak já vám to ukážu na jiný mapě, abych vás jako seznámil s tou hrou. Dáme tu první mapu, mám jako vyskylenou už. Tak, je to jednoduchý, musíš dojet do cíle v co nejkratším čase a podle toho, kdy dojedeš do cíle, tak on nakoupí piva. Hrozně divně se to ovládá, stejně jako košík v obchodě, který vám někdy ujede, tak tenhle dělá potíže taky. Tak to se do cíle nedostaneš, drž hubu, no mé mi to šlo, vole, ticho, tohle je první mapa, to jsem vám chtěl jenom ukázat. Dívej, já už se jdu snažit. Čekuj, jak to dávám, ty demente. Stoč to! Ty jsi kus čuráka. Já se nesnažím, če, teď se jdu snažit, dívej, jak to dám. Cíl mi se nejvíc nabourat, jo. Dementi. Tohle je cílem. Čím dřív dojedeš do obchodu, tím víc koupíš piv a hledal jsem nový rekord, kámo, takže co mi chceš říct? My jsme u tohohle levelu a potřebujeme 18 piv na tenhle další level, máme jich vpravo nahoře 15, to znamená, že tenhle level musíme dát, podle mě na bronz bude stačit. Tady s tím levelem jsem měl pár nerfů odpoledne. Ale já se nenechám vyvést z míry jen tak, víš co. Je blbej nájezd prostě. Je vidět, že to máš nahraný držubu nebo nahraju tebe. Kurva, ale nemůžeš takhle napřímo, ty demente! Víš co, ty si prostě takhle udáváš zatáčky a k tomu potřebuješ to pivo vpravo. Neumíš jezdit, radši koukej na videa, ty mrtko. Tak sleduj, to je dobrý nájezd do zatáčky, sleduj. Ta piču se vůbec nedrží v tom košíku, ty vole, viděl jsem děcka 3letý, 2letý, nebo já nevím, kolik jim je kurva, co jedou v Albertu s matkou, ta tam s nima, vole, driftuje a držej se, ty demente. Dobrý, kde je? Hovno, tamhle už. Hovno, aha, tak to ne, já myslel, že tam je hospoda už. Dobrý, nebylo to asi tak dobrý, ale nebylo to špatný. Jedem vrchem, seru na to. Čau, Ondro. Už je to 50. Nebudu na tebe mluvit! Počkej. Nice! Nevysyp se. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Kam to je, piča, vole? Jsi tam vlítl jak třešeň namazaná oliváčem, seš debil. To nevadí. A děj, jsem tam? Nájezd. Jo, kámo, tak to jo. To je kus debila, jak máš je do kopce, on nejede do kopce. A teď brzda. Jsi pižus, ty vole. Dobrý. To se nemyslíš vážně, ty vydementovaný pičuci. Tak teď to vyboostuj. Ale zase počkej. Trince. Si to zkus, ty vole, to není jako, že si jedeš jen tak do zatáčky, ta pičovina má takovou divnou fyziku. To je ta zkratka! Fuck! Ale dobrý info. Myslím, že v té hře vyhráváš, co se týče počtu úmrtí ek. Brzda. Ty seš pičus, co jsem ti řekl? Co dělá plechovka, hoši, vy jste tu hru ještě nepochopili. Pravo máte fuel, vidíš to? Když mačkám křížek, tak se nakloní dopředu. No a ty, když mačkáš takhle rychle křížek, tak máš vypitý pivo. No a on to pivo pak sebere a naplní se ti to. Je to fuel prostě. Co je fuel? Teď jsem ti to vysvětlil na naklánění. Já mu přidávám děj. Tuk.
ťuk. Blbče. Sedl jsem si tady nohu přes nohu na Cígoru. Okáhne, stihli jsme to. Stihli, stihli. Dělej! No piče, vole! Ten obchod fakt zavřený. Vím, že je tady zkratka. Kurva, seru na ten čet, seru ti zkratku, prcám tě, vohe, a dej si Vánočku. To je rychlý, to je hodně rychlý. Dobrý, dobrý, to neznamená nic špatného. Drž piču. Tady tě to nesmí vyhodit. Nesmí tě to vyhodit! Ty blbečku, ty se fakt rozsekáš, ty píčo! Dva měsíce lásku ne! V duši Kundibá. D. To je píčus! To jdi do prdele! To jsem měl tak dobře rozjetý, kurva! Já se jsem nestíhal. Kamen vyjebane. Odpoledne ti to šlo lépe. Co? Hej, vy jste takový kundy. Jak vy dokážete... Vy si prostě přijete z práce, vzteklý, vy mrtky. A ze školy a přijete mě tady šikanovat, vole. Vy chcáči. Jdeme, nic nevydrží, ty vole! Ty musíš fakt jet svižně, někde musíš nabrat rychlost. To pomale nemůžeš. Vlevo nahoře máš čas a když je to v píči, tak zavře v obchod a já tam musím být včas. Se divíš, že se furt dojebává, keď valí tolik pivek po cestě. Ty seš kretén, do píče, abych to stihl! Jeď! Kurva! To prdele, to nemyslíš do hajzlu vážně! Teď žádnou chybu, jde moc rychle. Brzda. Hlavně nevím plot. Nic, žádnou texturu. Jedu kilopade, kámo. On si vymyslí prostě vždycky nový způsob, jak se vyjebat! Nice. Radši zpomal. A teď. Ne. My si nebudeme mít dost piv na další mapu, tak to stejně musíme zahrát na 50 sekund. No, tak to jsme píči. Chybí nám dvě piva v obchodě, nakoupili jsme málo. Počkej, tak jinou mapu. Tohle na gold, no. Taky jsem zapomněl říct, že se to dá hrát first person. Ticho, jedem dobře. Teď jedeme výborně. Obchod, dělej 3 sekundy. Uni! Ty seš takovej vymrt, piče, jak tě vysypal mezi odpadky. Víš co, já vím, že tady musím zleva, takhle přesně a dolů. Bych musel tady úplně. Nice. Dobře si to prostě se soustředit na hru. Ty drž taky piču. Myslíš, že tady pozitivním nějakým vhledem tady pomůžu? Sorry, bro. Kurva! Dobrý. Málo. Tohle nevím, co bylo za halu s kalamu. To je piče!
přestaň trolit. Ty vole, já to vochu, já to vypnu. Začínám srát. On to neumí vyskočit. Dva vole, já už to nebudu hrát. A teď se jdu snažit, chlapci, a prcám na vás. Odteď jdu maximální tryhard. Teď jenom vyskočit ven. Jenom hladně vyskočit ven. Nevím, co mi dělá takový problém teď vyjet tady tu silnici. Předtím jsem to vyjel úplně normálně, co děláš furt? Až pro diváky, tebe udělám, pro diváky. To ne, to je blbej, to ne, seru na tebe. Čet, jak mám vyskočit odsaď? Nice! Ticho! Ticho, teď nesmí přijít ani jedna chyba. Ne! A už to mrdám, vole. Fakt, píčovina, vole. Tak jsem se dlouho nebavil, jasně. Začíná bolet hlava. Teď to nesmí být chyba. Teď jako nesmí přijít chyba. Nesmím to překombit. Nesmím to překombit směrem na ten bus. Tady je kluská silnice. Ale to tam je namištěný, pičo, něčím! To vůbec tam nefunguje, ta fyzika, jak celou hru. Tam je to úplně přetlačený. Auto. Auto. Nestihl jsem to. Já vám říkám, že to nestačilo. Potřebuji 18 piv vpravo nahoře. To znamená tohle nebo tohle, třeba lepší čas. No tohle je blbá mapa, kámo. Ale jakoby uvidíme. Dobrý večer, vinčuji. Díky bráško, i tobě. Do špíču. Obchod! Obchod! Ty seš stupidní píča! Furt? Nice! Jo, stihl jsem to! To vypadá jako lehká mapa. Jenomže, tady každá textura je nebezpečí, víš co, tady... Ti to blbě ujede a ty už to jakoby nesrovnáš. A cokoliv tě sundá. Koš, vole, hydrant, všechno, tady nic neprojedeš prostě. Jenom keř. Tak to, kámo, tak teď jsem udělal Drift King styl. Dobrý. Ty kokot. Předtím to bylo o 2 sekundy. Tam byl... Baví tě to. Ne, hraju to jen tak, vole. Ty kokos, už to vypni. Umířám tu smíchy, ha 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 ha. Drž píč. Jo, to jsou 19, máš to dofouklý. Jenom, že mi tady ta silnice vyhodí vždycky. Já to zpomalím. Já už to ovládání jako chápu, ale teď třeba je to problém, vyhnout se, přesně. No a teď už můžeš zase zavalit. Teď už zase můžeš zavalit.